Prvním krokem bude naleznout hřiště, které vám bude vyhovovat jak svojí lokalitou, tak svým náčiním. Před každým tréninkem je důležité se pořádně rozehřát, abyste předešli svalovému zranění. K rozehřátí můžete využít například běh na hřiště, nebo kolo, anebo jak vidíte ve videu, určité poskoky. Jakmile jste rozehřátý, můžete tělo připravovat na hlavní trénink tím, že se protáhnete nebo děláte lehčí cviky. Statické protahování si nechte na jindy. Před tréninkem se věnujte dynamickému protahování. Dynamické protahování znamená, že vždycky v pozici se trváte maximálně pár vteřin. Statické naopak je to, kdy v pozici držíte už třeba 10 vteřin nebo déle. Pro jednoduchost můžete dynamický stretching začít od hlavy až k patě. Začněte tím, že se budete dívat doleva a doprava a potom přijdete na polokruhy. Začnete kroužit ramenama, lokty, zápěstím, trupem, kolenama a nártama. Prvním průpravným cvikem před chybama jsou takzvané lopatkové schyby. Celý pohyb vychází z lopatek, kdy lopatky tlačíte dolů. Kromě úchopu nechte ruce po celou dobu uvolněné a natažené. U dřepu s asistencí se soustřeďte na to, aby vaše kolena kopírovaly směr vašich špiček a také, aby vaše záda byla narovnaná. U výdrže na bradlech tlačte ramena dolů. Jakmile vám začínají docházet síly a vaše ramena půjdou směrem nahoru, tak cvik přerušte. U obrácených schybů se soustředte, aby vaše tělo vytvořilo rovnou přímku. Chceme předejít jakémukoliv prohybání v bocích, nebo v břiše, nebo v nohách. Kliků na lavičce se opět soustředte na to, aby vaše tělo vytvořilo rovnou přímku, která se po celou dobu ani nehne. Nejdůležitější část obrácených schybů je ta, se dotknout hrudníkem tyče. Ten poslední moment, kdy cítíte, že vám zabírají ty mezilopatkové svaly. U dipu na lavičce si dejte bacha na to, aby se vaše lokty nerozjížděly do stran. Pro zjednodušení cviku skrčte nohy. Nemusíte chodit tak dolů, jak vidíte ve videu. Bohatě bude stačit, když dodržíte úhel 90 stupňů. Pokud neudržíte vaše nohy nad zemí, můžete je položit.
prkna se opět soustřeďte na to, aby celé vaše tělo bylo zpevněno od zadních stehen po vaše břicho a bedra. Tento trénink můžete opakovat dvakrát týdně po dobu 2 až 3 týdnů nebo po dobu, než se dostanete na další úroveň.